Čižu, já vás tam u mého dalšího dneska z Dronezery Counter-Strike Global Offensive a dneska to je teda Faceit po minulým beatmatchi na matchmakingu. Tady máme zase komplet na šestí, mi to ten Faceit ten ban nedalo, takže cajk. Včera jsem se nemohl připojit kvůli tomu, že nebylo video z Faceitu nebylo video prostě z kompeťáku, protože nám to nechtělo založit server, protože skurvený tým zvolil zase nějaký skurvený servery, takže se to prostě nenačetlo. No a teď konc máme německý servery a máme dustíky. Aha. Tak, a já mám přísku v ruce, to je hodně blbý. Ach jo. To je furt něco. Bum, koupíme všechno, všecíčko. Nalevo už. Up, ne, není nikdo. Ok. Cíš, já jsem nevěděl, že byl na shortu. To je jedno. Tady doufám, nikdo není. No, tak, uhní ty vole to. Já bych asi tu levou měl čekovat a doufám, že to začne. Zatím vypadá, že se nechtějí připojit. Kde to, odkaď to, odkaď ho kurva zabili předtím. Co? Já jsem mu dal díru, nebo toho trefil někdo jiný. Teďko se nevím, já nevím, jak jsem mu teďko mohl dát díru. Uhni. Protože já jsem střelil normálně do těla, no tak OK, nevadí, zabil jsem ho. Asi jsem mu předtím dal díru a teď jsem mu dal ještě druhou, no. Což by bylo dost možný, tak jeden je ode mě hitlej. Dobrý. Mu dal headu, pěkný. Mě už dojdu ale náboje. No, tak tady asi už nic. OK, to nevím, co zase bylo. Tady na levo. No to už není žádnej. Co tam dělal? OK, no. Tak. Co je ještě ping? Dobrý. Všechno funguje, všechno nahrává. Druhá obrazovka mi neukazuje. No to je jedno, to v celku nevadí. Tak, asi jdeme mít. Počkej, ještě jedna věc. OK, bany ho povat asi nebudu. Krománě to nese moje dnešní první hra. Nice. Hele, s tím jsem už hrál, který ho ty konspektujeme, tak s tím jsem už hrál. Nehrál jsem ještě s někým, když už jsme u toho. Když už tak si nevzpomínám. Nice, vyhráli jsme první kolo, což je v celku jedno, ale asi budeme hrát za CT, abych radši teda ty T. A s HyperXem, ne počkej, to je Hyper nějaký číslo 2288. Si jinak cítím. Oh, já mám skin. Nice. Hele, oni tam zkoušejí zase prostřelit. Tak to nehitnu ani kdybych se posral, uhněte. Co jak to slidnul tady po tom autě. Aha, jak se tam kurva dostal.
Tak ty jsi špíča. Aha, naše AFK, nebo to neví, jak se kurva píše, nebo... Ježiš, já jsem vyhodil to USB. Dobrý, ještě že tak. Ono by to bylo stejnak jedno, ale... Dobrý, no. Tak jinak samozřejmě zase komunikace s ostatníma hráčima je vyplá, takže... Kdybyste chtěli vědět, já jdu teda na Bčko. A Bčko. Oh damn. Ta první heda to byla, to bylo lucky, to uznávám, to druhý to... To jsem trefil. To první to mi tam vlez ten. Každopádně bomba tak... Ej, on mi tady, dupe jak kokot, vole. On už je lástík, ale hele, aha, to vlastně neskočím, to vlastně, no. Vobrek snad není. Jú. Aha, já zase totiž nevidím chat. No, tak oproti pondělku je to něco mnohem lepší, ale nějak... Aha, oni naši forsli, to jsem jaksi nezaznamenal, počkej, jo, dobrý. Mně to zase nefungovalo, ty vole. Jo, mimochodem jsem vyřešil ty bindy. Takže snad by to mělo fungovat. Aha, OK. Mít nekrytej, takže je to asi short něco, taky. Já bych nechtěl dupnout, smůla. OK. Dobrý. Ha, nice. Tak, všechno koupený, ještě teda defusky. No a M4. No, pěkně jsme se jako rozpoložili, no. Počkej, takhle, uhní, kámo. Já nevím, proč to chceš rešovat, ještě když jsem ti dal, hodil smoke, no. Aha, to jsem asi ryb. Počkej, ty by mě nemuseli slyšet. Tak. Ale ne. Musím hodit flash, tak nic. Aha, já jsem měl už jenom jeden náboj. To jsem jaksi nevychytal, ale dobrý, no. Je to 2 ku 2. 2 versus 2. Tomu týpkovi jsem napálil jako pěknou hru při tom padání, ale tak... On by stejně chcípnul. No, slepec, no. A on to neviděl asi přes ty dekály toho... Dekály to nejsou, že jo? To byl prostě ten prach z toho granátu. Tak ho neviděl v tom okně. Kouda. A ten týpek v tom okně byl tak jako taky pomalej, no, ale... Hej, já asi forsnu, protože já je nechci nechat projít, každopádně uvidíme, dobrý, tým na 6 teďkon zde normálně. Máme tady dokonce i Vipo, to byla, to je autolama jako really? Nahoru už nejdu, teďkon bych mohl jít zase sem, protože si to určitě někdo čekne, pokud nebudou úplný idioti, tak si to někdo čekne ten hřejšek. A hele, někoho pak tam máme, no. Já mám jenom jeden flash. Co se děje na tom Ačku? A nemáme krytý mit. Já tomu medu nevěřím. A hlavně není krytý short, což je horší. Protože Bčko... A hele. Pojď, vylez. Dobrý, jo. Ale on tam no dobrý, nevadí. To takový kousíček, zase on tam musí vole vyvolkovat jako koutunce. No, OK.
Tak, doufám, že někdo aha, tak já asi tady budu čekovat short, já jdu semka, doufám, že tady podstatně nikdo jako, já tady jsem ale kurva vry, počkej, sklonat si myšku. A je. Asi lovry, někdo tady dupal. A někdo tady taky dupe, já jsem viděl stín a mě se tam potom, já nevím jestli, no on to asi. Ach jo. Já jsem viděl ten stín, tak jsem se připravil na to zareagovat a on tam vyšel rychle, no, to jsem. No, jsem to posral, no. Aha, ona tady kluje furt ta autolama, nádhera. Ach jo. Tím noscoupem. Tak jo, no, kupujeme. Sice ne úplně full buy, ale... co mám vlastně? Dobrý, no to stačí. Tady ta autolama, jo počkej, tak já jdu na Ačko. Ale proč to kurva dělá, ale já přitom... To je decoy, OK. To byl asi náš decoy teda. Hádám. Aha, long, jo. Last je long, nebo co? Počkej. Aha. Co měl? Asi nic důležitýho. Tak a týpci asi chtějí chodit na Bčko, no. Tak já budu chodit na Ačko tady s tímhle s tím. Když jsem si teda první vzal to Bčko já, ale OK, nevadí. Tak. Teď ten smoke musí dopadnout, počkej, granát jsem chtěl. No, dobrý. Aha, ale to já mám tam dopad zase špatně. A dobrý, hele, už na mě. Jo, on už je zase lástík, aha. Počkej, co? Hej, ale to je skurvenej roh, fakt že jo, skurvený připíčený roh. Ono to prostě nemůže spadnout za ten, no to není vlastně roh, to je právě zaoblený, že jo, skurvená. Nic, dobrý, jsem klidnej. Tak a prosím tě správně. Hej, já to, ale já přitom nejdu doprava a hážu to ještě kousek dál právě, schválně. A, shortík. Ale no tak. Nevím, co se ty stalo, ale já jsem každopádně... OK, stáhnu. Ještě jeden short. Aha. Bude asi smoke na to, co? Hádám. Jo, tady už je náš. Kde je bomba? Neměli naši mít bombu náhodou? Jo, dobrý, tak ten jsem vypočítal dobře, naštěstí. Že by někde měli mít bombu. Kde je ten týpek? Tady se někde knajfou nebo WTF? A hele, ne, no. Tak nic, no. Tady přestřelky s autolamama. Ach jo. Nebo měl vlastně vyponout ten terák, ale tak hej. S autolamou si začali, tak teď s ním budou mít problémy, no. Dokud ta autolama nechcípne a někdo ji potom, že jo, zapomene savenout. No zapomene, prostě nesavenej, tak teprve asi zmizí potom, nebo jestli
I ty čuráci koupí zase, teráci. A je. OK, proč mám v ruce zase flash? Nice. Ale ta, jako ten terák je dement, ale já jsem si myslel, že když už tam... OK. Protože já zase nečumím na mapu, nebo tu mapu mám moc malou, že jo? Mně se nechtělo mačkat ten kapslok, jak vidíte, tak teď se mi to oddaluje. To mám na kapsloku. Tak se mi to nechtělo mačkat. Jsem si myslel, že už to naši pušli, že bude někde na CTčku. Teda na Tčku, ale ne CTčku. Ale no tak, když jsem, já jsem mu nedal ani hit. Jsi blbej? Tak to hoď, ne, oni tam už dávno jsou. Jako dobrý flash, no. Ten ti flashnul velký hovno. To nepíkuj v tom pitě. Ach jo. Pušuje to, no. Pojď. Kde jsou ostatní? A třeba že bych řekl? Ach jo. Ach jo. On prostě neřekne, že jsou oba dva na longu a tady ten vole je tam AFK asi. A on drží CTRL, já nevím, co tam dělá. On tam vole vidí, no já vím, já to taky nemám zapít ten chat, takže... Ale hej, ten přišel v úplně správnou chvíli, ty vole. Já bych jako neměl nic říkat s tím, že oni si nic neřekli, ale tak hej, jako... Počítám s tím, že oni asi to budou mít zapít, já to nemám zapít kvůli tomu, že většinou mám grifující spoluhráče, nebo prostě melou píčoviny a jako... Aha, dva minaře, to je nádherný, no, takže Pčko, Bčko samotný, ale tam může stánout jeden z těch vypařů. Počkej. Krejten long, ty kriple. Dobrý, takže... No hej, Bčko, no. Nice. Jo, jeden by šel short záda, no, nevadí, no. Rip kolo. A to je přesně ono, protože byl jeden na Bčku. A kdyby ty kokoti hráli normálně, tak jsou na Bčku dva, že jo, protože tam chodíme ve dvou. A nestalo by se tohle sto. Takže ve dvou bychom to možná udrželi, jenže on tam chudák v jednom, vole, proti celému raši, co asi měl dělat. Ty tam nejdou, protože vím, že tam s tím vipem chodí, to je smoke, nice. Já asi radši moc nebudu vykukovat, protože on mě může vidět, co tady děláte. Best flash ever, vole. Ale, jakože really? Pítě doufám není, tam jsem koukal na to, tam by se neprošli. Bomba je droplá. Kam to AKčko odletělo? Tak, konečně AKčko. Ranks, no radši psát nebudu. Ten začátek byl teda lepší, no. S těma headama tam. A já zase se mi nedaří narazit na nějaký spoluhráče, a když už na něm narazím, tak chcípnu, no.
Nula. Ne, mě se to odrazilo zpátky, píčové na sku... No dobrý, děkuji, aspoň že tak. Kam se mi to zase odrazilo? Dobrý, zase já se rozhodnu zrovna jít na ten... Tam je i ten last. A ty, já to neodhadnu, jestli to dopadne do těch dorů nebo ne, takže to radši zkoušet nebudu. Ale to, já jsem si myslel, že to právě jako textura fungovat nebude tohle z toho. Ano, no, přesný opak, vole, já jsem si myslel, že tohle z toho jako textura není. No. To je přesně to, že, vole, to je divný, protože jako většina věcí takhle od toho Valve není propracovaných, že jo, a ono to co zrovna být musí zase, no. Zase, já se rozhodnu pušnout do pitu a zase dva fleše a dva si to rašnou, no, oba dva jsou na šestí kokoti, takže mě nedokázali trefit a... My už máme dokonce jednoho bota, ne, pojď se mnou. A jeden na shortě. Nedupej. Oni vlastně na face tě neslyšej ty bot, chodit bota nepřátelé, takže jako nemusel bys mě úplně jako chodit za mnou jako slepička, on je ale na shortě. On byl jeden na shortě, to je very cool. Mhm. Po mě vystřelil můj. To nemůže být i last. A počkám tady. A hle. Nazdar. Nebo to je ten náš v tunnelu? To je ten náš v tunnelu, no. Aha, tak tady byl, no. Tak díky, že jste mi ho vyžrali, ten mohl být můj. Nevadí. A zase jdu na to Ačko sám, ty vole. Že zrovna to Ačko, tak ano, vždycky dva fleše. Ale dobrý, to už je smoke. A... Hej, můžeš mi říct, jak to, že zase nechci, když jsem jel tím sprem přímo na něj? Já nevěřím svýmu týmu, že na tom shortě nikdo není. A nebyl naštěstí. Já jsem nevěděl, kudy šli, jestli šli přes ten shorty naši, nebo já to pušnu přes ten, on to vlastně pušnu přes ten, to jsem ho viděl s tím botem, co? Jo, já jdu, já každopádně jdu s bombou, tak, hej, tak, krucíš. Aha, tak pěkně jsem se seknul, no. Já jako chtěl bych jít s bombou, že týpek tady potřebuje helpnout, no. A dobrý. Hmm.
Já no, co se snažil, on mě stačil kuchnout, já jsem měl myšku zase úplně na kraji. Já jsem měl totiž myšku úplně zase na kraji, protože se mi na něj nepodařilo už fliknout. Ne, proč kurva chodí, hej, to jsou takový kokoti, kámo. My máme sice velký náskok, ale stejnak. No, a kvůli tomu to projebeme, on to asi stejnak nestihne. Ale, hej, jako idioti. Fakt, že jo. Rip. Ani už nestihneš zdrhnout. Já jsem měl myšku úplně někde v píči zase, no nevadí teď. Teď mám v pohodě, takže to... Tak, a co jdeme? OK, já jdu tady s hráčem, počkej, Z5, ne, to jsem nechtěl, jednič. Kvěčko jsem zmáčknul, ne, kvěčko. Proti si vyměňuju... Jasný, kámo... Pěkná heda, no. Kámo, ale do piči, ale ten náš největší, ne, ten skurvený kokot, tam vleze do těch kat a zase vyleze zpátky, proč tam kurva nezůstal, by jsme to ustříleli mnohem líp, kdyby jsme tam zůstali, vole, my se musíme teďkon zvolit tady z téčka, crate, vole, a to samozřejmě, jo, to je prostě čurák, to není možný. Flashněte to třeba a pušněte to přes ten smoke, nebo já nevím. Tady týpek to obchází, ten, no ten tam ani ne. Kámo, ty vole... Mohl bych udělat mnohem víc, kdybych byl v těch tamlech. No jasně, teď se stříleli takhle na dálku, ten už tě pušuje dozad. To jsou takový čuráci skurvený, ale tímhle s tím mě nasrali, protože, nebo ten čurák mě tímhle s tím nasral, a hlavně ten tým, že vole zase ze začátku byli AFK, jinak bychom tam už dávno byli. A ve více lidech, takže by se to ustřílel. A to je přesně ono, vole, já jdu zase na to Bčko, počkej, vemte si, ne zbraň, dej mi tu zbraň. Ne zbraň, děkuji. Kurva! Tak teď tam nejdu, no. Já už se na to fakt můžu vysrat, to není možné, tohle to. Samozřejmě se jelí AKčko, ale to si děláš prdel, ne? Už really. Pojď, pušni si to. Ale tak... Dobrý, ale tak nech se zajebat taky, když o něm víš, ty vole. Ten dostal díru, nebo ne, ale měl jí dostat. Dobrý, jeden a pojď, počkej si na něj. Nalevo je, vole, nalevo. No, a pojď, bylo času má dost, hej. Nehledě na to, že pokud má sluchátka, tak tě uslyší. Takže budeš v ripu stejnak, když on by měl být na satečku, když už teda. Tam není. Bude jenom na tom CTčku nebo v tom elevatoru. Tak už to pušnu, takže někde na slajdu. Nejspíš. To je přesně ono, on ho slyšel, jak to stahuje zpátky. No nic no, já teď mám na AKčko, takže ho koupím, protože potřebuji prostě něčím zabít. Takže si beru AKčko. A hlavně si chci taky něco zabít, že jo, chci si to užít, takže nepůjdu tady vole jako s pistolkou kvůli týmu. Tak, no. Já si jdu flash teda takhle a pozor flash, dobrý. Tam je asi vypohádám. Proběh, já nevím, jestli proběh do pitu.
Ale já ho nevidím v té tmě, aha, jeden náboj zase. Tak jeden je short, nebo bude short, když už teda. To je hodně blbá pozička, ale no není. To není zase tak blbý. To je náš na tom shortě? Jo. Tak. Pojďte to Bčko. Ale, no, nevadí, no. Ale hej, ať to ten týpek nepušne zase zpátky, jak, no, to... Jseš kokot. Jseš fakt neskutečný kokot. Já nepušnu to zpátky, což je pozitivní. Dobrý, a tak dupej a dropni mi bombu, vole. Napuš z Bčka. A hra. A pojď sám potom lobry, vole. Úplně nádherný, vole. Dobrý. Nádherný play, ty vole. Jo, on je na Faceitě vlastně zakázaný, co? Nebo je, já nevím, on je asi na Faceitě zakázaný, ten Zeus. Ach jo, jinak by tady asi už spousta lidí zeusovalo, hádám. Počkej, ne, to se mi nepovedlo, já jsem kripl. Tak teď nic, běž. Protože je zase 2 hodiny, než se podaří flashno. Shit. Nice. Dobrý. Takže to byl další kompet, který nebyl nějak ničím speciální, ale hej, nebylo to tak špatný jako v pondělí, takže jsem se zase někam posunul a jsem rád, protože jsem fakt byl hrozný, teď zase po nějakých těch 3 dnech nehraní, bo to tu pondělí, úterý a teď až středa. Se mi něco povedlo pěknýho. Takže jo, já doufám, že se vám teda to video líbilo. My se když tak uvidíme zase u nějakého dalšího videa z hry Counter-Strike Global Offensive, nebo třeba i z jiné hry, nebo i u livestreamu. Což teda ne z CSGO, ale z jiných her. Takže jo, mějte se hezky a čau čau.